Ahoj, já jsem Dáša a dneska vás zdravím z penzionu Sáblíkův mlýn. Tady na tomto krásném místě chystáme víkendový pobyt zvaný Aroma Dance. Bude se konat 28. února až 2. března. Na programu bude tanec, bodyterapie, aromaterapie a taky yoga a můj speciální taneční večer pod měsícem. A pak si mezi lekcemi můžete vzít čaj, knížku a sednout si zrovna třeba na tuhle lavičku a užít si přírodu, ticho a klid.